Já mám teďka před sebou hlavního prodatele burzy tady ve Veselí nad Mravou Petra Studničku. Petre, prosím tě, jak to pořádáš, kdy to vzniklo, koho senka zveš, jak jsi spokojený, zkus to trošku rozebrat. No, začal jsem tady ty burzy organizovat kvůli tomu, protože skončily tady některé burzy, jako jak je Kroměříž, a v našem regionu vlastně Břeclav skončila burze a žádná tady další jako burza není, tak kvůli tomu pro zájem, který mě upozorňovali kamarádi, sběratele nebo teď jako v současné době, když se o tom bavíme, tak je to ohledně automotoburzy, která tady probíhá taky. Takže aby jsme trošku obohatili tento region něčím jinším, než tady je. A pořádám to vlastně druhým rokem, je to je druhý ročník, ale dělají se sběratelské burzy, sběratelské a bleší trhy každý měsíc, dá se říct, jako podle, krom letních prázdnin, protože to je menší účast za zimní. No ty termíny máš teda zaužívané jak? Už máš nějaká IPM? No, poslední sobota v měsíci. Poslední sobota v měsíci. A začínáš teda v květnu nebo? No právě teď jsme to tak přerušili, právě říkám, zkusím udělat jednu jako takovou jarní burzu, jak je teď třeba právě to 7. června. Mm-hmm. A že udělám ještě podzimní, jako radši větší, jako ať je ta účast trošku jako větší, ať to přitáhne víc lidí a udělá se tomu větší publicita, reklama. Ano. Protože na všechno musí být tady reklama současně. No to jasné, to jasné. Aby o tom lidi věděli. To jasné. Takže dá se tady koupit prakticky skoro všechno. Všechno. Tak kdo potřebuje na starší auta nějaké náhradní díly, anebo do domácnosti, baraku, zásuvku, nebo vypínáš, nebo něco. A je nějaké šable? Aj šable. Myslím, ne šablure, tak jako zůtra, ale šable. Dobré, Pepečo, takže ještě chceš dnes informace, ještě máš nějaké stránky, zatím nemáš stránky. Ať se lidi dojedou podívat, jako... Do Veselí je to na městě tady, bývalé Komáru, že? Za pár korun si můžu koupit něco pěkného aj do baráku. A... No a je to na místě, upřesním to teda. U koupaliště Areál Komár. To ještě furt stejný název, nebo jak to má? Je to furt, já jsem tomu dal Eskomár jako. Eskomár jako. Dobré, takže Pečo, děkuji ti a nech se ti darí. Děkuji. Podívám se, nedám vidět. Tak odkud jste přijeli? Dobrý den na burzu. No, žijem Bytča. Z takové dálky jste, já už jste tady byli někdy? To je dálka, to je 120-130 km. No však, ale jste na Slovensku. No. A jezdíváte semka pravidelně? Já chodím tady do Brna, chodím do Mohelny, já chodím všade, do Brezolu. A ve Veselu se vám to lubí tady? No tak je to maličké tu, malo lidí. To je nič. Dobré, děkuji. Tady je výběr. Ale záleží, jak běží, samozřejmě. Já to nedám za 1000 korun. No, záleží. Nádhera. No. Mě stejně nikdo nepozná, protože mám maďarskou šinu. Tak dobrý den, odkud jste přijeli, mistře? Tady z Veselí, ale sám. Tak co to je za pivo? Litovel tady?
Já nebudu mluvit rok 1805. To dělo, jo? No, ty uniformy. Aha. Uniformy. Jaké máte ty uniformy? Uniforma ruská, no. Rok 1805. Ano, dále. Ruská, francouzská. A rok 1866 rakouská. Mhm. Máte po jednom kusku? No tak aj věc, ale prostě jo, jo. Nabízím to potom jednom. Mm-hmm. A co jsme ještě? A jaký tam máte telefon? Jaký je ten telefon? Když to mluvím na tu kameru, tak... 603. Mm-hmm. Ne, 603. Nemáte brýle, jo? Nemám, právě. Já nemám také. No. No, tak já to nechám tady. Já to tady tak přiblížím a nechám to tak. Chvilka se na to podíváme. Tam být vidět. Takže děkuju. A co ještě máte takového historického? To dělo jsme říkali, že? No, no. Tak on na ten zámek by nepotřeboval nic jiného, jedině k tomu, to on tam má nějaké takové... To by muselo být s ním domluvené, jako domluvit se s ním ústně. Protože já jsem tam byla, ale on byl v tu dobu v Praze, takže jsem toho majitele nezehnala. Mm-hmm. Měla jsem sebou to, i to dělo, i ty uniformy. Jo. Tak zkuste mu to říct a... Jo. Dobře, děkuju. A zajela bych tam potom. Jo, jo, jo.